zde batoh. Lepší takhle přehled. Tak. Šajze věci rozložíme. Škoda, že tady nepíšou tu damage, abych měl větší přehled. On to rozložíme. Sice hezký, ale... Okay, vezmem to... Coď? Rozložit. Dá se to nějak hromadně rozkládat? Tady to mám vybavenou. Vždycky takovýhle jako s tím podkresem to je... Že to je vybavený. Nevím, jestli ten kulomet chci dát do háje. Tenhle dáme do háje, ten je horší. A máme samopaly i. Nemá samopal. On tu dáme do háje. Tohle rozložíme. To. Hele, koukejte, kolik máme. Kolik máme materiálu. Můžeme vyrobit ještě nějaký ty pušky. Proč se tady nepíše, kolik mám těch nábojů, když tady vyrábím tu munici? Tady by to bylo jako docela dobrý, ne? Abych viděl jako... 288, to je slušný. Dobrá. Inventář, batoh, můžeme se najíst, napít. Post asi nebude dobrý. Dáme si tohle. Tu nějaká tofu pizza s ananasem. Prosím. Oni vzali ty nejhorší ingredience na pizzu a udělali z nich jednu pizzu. Tuňáková, jako tuňáková, OK. Kdo má rád tuňákovou pizzu? Máte rádi tuňákovou pizzu? Jako není špatná. Ale že by to, jako, že by to bylo moje vždycky první volba, kterou bych si dal? Asi těžko. Tuňák, tofu a ananas. Opřímně, mě Havaj nevadí teda. Já mám Havaj docela rád. Vezmi si munici. Jo, tu jsem nemusel vyrábět, že jo, vlastně. To máme tady někde. Mimochodem, tady jsou nějaké věci ještě. Je spousta věcí, ale k čemu mi to je? 15,7 zbroj. 25,7. Ne. Ale na tohle, že jo? No jasně, no to je horší. 38. To stojí 398 peněz. Má to cenu prodávat nebo spíš rozkládat? To nějak nevadí, ale do tofu pici bys asi nešla. Ty jo, já jsem měl tofu... Necháme to asi být. Tofu jako hodně dávno. Jako, když jsem měl naposledy tofu, ty bláho. Oh, tady je munice. Dobrá, něco k jídlu. Kde je lednička? Tady je to, tady je lednička. Ne, to jsem nechtěl, do prčic. Počkej, kde mám vlasy? Já nemám vlasy. Já si při tvorbě postavy půl hodiny vybírám vlasy. A po prvním aktu mi... Já musím něco udělat. Já musím dělat nějakou emoci. Nemůžu odejít do toho. Zamračíme se. A po prvním aktu mi normálně voholej hlavu. What the... Nemůžu, můžu odejít. Já jsem chtěl vzít tohle do prčic. Já jsem už přišel na to, jak ty předměty brát. Vy se nesmíte koukat přímo, protože máte tady tu bílou tečku, ne? Kterou jakoby míříte. Ale vy nesmíte namířit přímo na tu věc. Musíte trošku podmířit. Jo, jako takhle. Najdi něco k jídlu. To je asi tohle, ne? Bulí to... Hej. Jako, že by v každém bytu byly v budoucnosti nainstalované automaty na jídlo na pití, že byste jenom zmáčkli a měli jídlo. A vypadlo vám na zem.
je tohle. Easy beef. Okay. Kde mám to burrito? To je ono. XXL rosado. Najdi něco k jídlu. Ale jsem už... Musím jako asi vyloženě najít. To je tady, ne? Pizza. Nebo tady jsou... Tohle je jídlo, to se dá brát normálně, ale teď se to nedá vzít. Hey, what? Co tam bylo? Nově vydané psychovize. Tady by mohlo být jídlo, no jasně. To je ono. Tak. Dobrý. Hro? OK. Zkontroluji e-mail. Nezaplacený nájem. Vážený pane, podle našich záznamů jsme obdrželi nájem na, jsme neobdrželi nájem za, na tento měsíc za vaši jednotku v megabudově H10 souhledu s nájemním smlouvou. Bude mít jakákoliv další spožděná platba za následek na silné vystěhování. Násilné. Lékařská megaloterie. Kup si svůj hned teď, pospíš si do zásobu, kde jsou... Pozor na podvodný nanogel na penis. To ono? Ne. Varování, byli jste napadení, varování, byl zjištěn malware. To jsme měli už. OK. Příchozí hovor. Takemura here. Takemura. We must meet. Come to Tom's diner. Dobře. Co bych to dělal? Why would I do that? Kartičky. Because I am the one who saved your life. Haven't managed to get my head straight yet. Not after everything that happened. That will not happen anytime soon. And so what? If you intend to leave, you must re-enter the ring. The bell has already tolled. Tom's diner. I am waiting. Tomovo bistro. Okay. Tak jdeme. Vidím furt tak nějak rozmazaně. Zpráva mega budovy H10 vám... Zpráva mega budovy H10 vám sděluje, že vaše vozidlo je připraveno k vyzvednutí na nedalekém parkovišti. Přejeme příjemný den. Klik, kámo. Nová zpráva. Bartmos Collective. Nejdříve na dveře zaklepe realita, která nastolí budoucnost světa. Kdykoliv jdou peníze z ruky do ruky, tvoje pravé já se stává obytí kapitalismu. OK. Kšeft, šampion zvířat. Vydej se do klubu zvířat? Nový kšeft, šampion glenů. OK, nechci žádný takovýhle, chci tohle. Tak. Setkej se s Takemurou. Jo, no dobrá, a můžu... Co je tohle? Tvrdý reset. Pícha přechází páté tě hlavní to, že jsi pořád naživu. A kde je život, tam je naděje, nemáš na výběr jinou možnost. Než se vrátit do hry, zvednout sásky. Zahraj to znova. Johnny Silverhand, legendární rockerboy, který dal Arasace před 50 lety pořádně zabrat, zaplatil za to nejvyšší cenu a teď je zpátky jako digitalizovaný konstrukt na biochipu, který máš. Bobino, 1, 2, 3, vítej, díky za follow. To znamená, že když platím kartou, jsem v bezpečí před kapitalismem. Přesně tak. Ale jistě přepisuje vědomí. A zvlášť, když každému obchodu dáš své údaje o kartě a své osobní údaje, to tě naplno ochrání před kapitalismem. Přece jak jinak tě můžou chránit, než až budou mít všechny tvé údaje, tak tě pak plně můžou ochránit. Že? Pokud nenajdeš nějaký způsob, jak se ho zbavit, máš to spočítaný. A co je tohle z toho? Odpočet. Špatný zprávy od Vika, ten biochip tě postupně zabije tak, že připíše tvou mysl jinou neurální sítí, výsledek tvé vědomí se vymaže a ty přestaneš existovat. Vypadá to, že nikdo neví, jak to zastavit, ani jestli je to vůbec možný, ale přece se nevzdáš bez boje. Evelyn Parker, Anders Hellman, Arasaka, budeš muset využít všechny stopy, jestli z toho chceš vyváznout. A co to je jako? Tohle je nějaký progres úkolů nebo co?
12 a půl tisíc máme, jsme bohatý normálně. Čau kotě, nemáš startku? A, můžeme prodat bordel aspoň. Za 27 Eček, edeček, edáčů, edáčů, edáčů. Doutník, počkejte, nechci prodat. Mám nějaký bordel ještě? Tyhle, ale to můžu rozložit, ty hadry starý. Mám spoustu granátů a všeho možného. Smysly, okej, okej. Tak, kam jdeme? Wait, what? Půjdeme asi dolů, ne? Nebo ne? Počkej, tady je rychlej ten... Vejparchant. Co tam, A jo. Rychle se tam přesuneme. Když abychom hledali cestu. Složitě. Regina Jones. Ví můj oblíbený žoldáku. Pardon. Prodávám jednu galenu, moc toho nenajezdil, ten chlap, co jí měl posledních 10 let, byl paranoidní až na půdu a bál se chodit ven. Prostě chybí banální čárky, jako třeba před že. Ten překlad byl fakt uspěchaný, jo. Jako všechno asi v téhle hře. Že ho někdo zastřelí a to auto tam celou tu dobu sedělo, chudák úplně samo, ale osudu neunikneš, co? Nějaká zabloudilá kůlka ho trefila oknem. Z toho plyne poučení. A tady je že? To se zapomněli. Život musíš chytit za koule, žádný saraní. Takže nebuď hamou, vytáhni cred chip a kup si tuhle hračku. Nakašlát máme schůzku s Takamurou. Já mám těch úkolů. No, jako, když budete plnit všechny vedlejší úkoly, tak, nebo všechny, nemusíte, ale když vozidla nakupování. Kšeftař ti právě poslal nabídku do kopy auta. Kdykoliv dostaneš nabídku, objeví se ti na minimapě nová značka, vozidlo si koupíš, takže se dostavíš na vyznačené místo a nákup potvrdíš. Cool. Když budete plnit ty vedlejší úkoly, tak určitě jako strávíte v té hře desítky a desítky hodin. Něco zajímavého? Nějaký slevy? OK, tak shopuji sám, hele, dobrý, v pohodě. Ale když možná jenom půjdete ten hlavní příběh, tak je možné, že to člověk profrčí, no, tu hru. Tak stream a nahrávání mi se bere 20 fps, jak zhruba. Protože teď mi to jde tak 42 fps, když to hraju jenom, bez streamu a bez nahrávání, tak mi to jde 60 a ani se to nehne. Máma Wells, musíme si promluvit, zvedněte prosím. Pardon, něco jsem tady řešil, zavolám později. To je zapuzení hrdinové. Milion vedlejších úkolů. Počkej, what? Zavolej mámě. What? OK. Good to hear you. Finally. Been a long time since we talk. Since when Jackie passed away. Calling to offer my condolences. Offer your condolences. Ay, Jesucristo V. You lived under our roof. Have the decency not to treat me like some stranger you just met. I was going to call you. I prepared an ofrenda for Jaquito. We can't let him go without a proper goodbye. The ceremony will be at the Coyote Cojo. Coyote Cojo. Many of his friends will be there. Say no more, Mama Wells. I'll be there. To musíme, ale to asi jako musíme tam být. I doubted for a second. Ahí te veo, V. Počkej, to tam musím mít jako teďka, hnedka. Shit. No tak jo, no tak tam půjdeme asi hnedka teďka. A můžu to vzít jako rychle? Až tady. Ty vole, to víte, že tady je.
No počkej, tady sice, jo, já jsem debil, já potřebuju ten bot nejprve. Kde je ten, kde je nejrychlejší tady ten bot? To musím mít zase zpátky. Ne, nic, setkáme se prvé s Takamurou. Dlabu na, na mámu. Tady se setkáme, když jsme tady, tak normálně peču na to. Hezký bystro, čeče. Sit. Ležím se. Hra mě nechce pustit. Then in the car. Hele, tu nějaková tofu pizza s ananasem. Cože? To chceš? What do you actually want from me? To begin, you must tell me where to find Evelyn Parker. No, a proč bych ti to jako říkal? What's she to you? She and Yorinobu Arasaka had intimate relations. She knows how to get to him. You thinking I ought to have a word with her myself? She promised to help me get rid of the chip. I would not count on that. She's likely gone, very far away. Just answered your own question about where Evelyn is. Long gone. Why do you believe she could help you remove the chip? Does a corporation help her? Se vyptáváš, myslím, že jo. Nemyslím, že ne. Ale možnosti by to jako s ním tak nějak spolupracovat. Vy? Nějak jako až moc spolupracovat. Moc jako nespolupracovat, anebo vůbec nespolupracovat. Got no clue. Evelyn was knowledgeable about the relic. Had a large chunk of classified info. An enigma to be sure. But she showed that slyness he gave to the agents. Si strká ten hamburger až... I too possess this slyness you speak of. You got tossed out, lumped with the outcasts, easily. Or have you forgotten? Sorry I couldn't be of any help. Don't have any time to lose, so... wait. I need you. Yorinobu Arasaka must answer for this crime of patricide. What? In Night City. I seek revenge. Much more feasible here. I have allies prepared to bring Yorinobu to his knees. The only thing I need is proof. And you think they'll trust the word of a merc? I have nothing better now. Also, I know no one here. And I am a fugitive. I am hunted. Že bych obvinil Yorinobua před vedením Arasaki? So what? We stroll into Arasaka HQ and announce that Yorinobu's a kin killer? That he murdered Saburo? We'll get the hearing before reasonable people in a neutral location. Certain procedures will be used to establish the truth. A lie detector? Forget it. In that case, another option. You are dying. You do not know how to save yourself. A chip. The relic is a culprit. Technology made by Arasaka. Technology they alone know. This corporation can save you as easily as it can make you disappear. It is merely about getting the right people on your side. Politics. Ještě musíme ale přijít na to, proč vůbec dali toho Johnnyho do toho čipu. You mean people like Anderson? Máme zatím Shina vůbec. You know this name? How? Prep for the heist, thoroughly. Relic is Hellman's design, his creation. Untrue. He's a pawn. I was thinking of one much more powerful. Okay. Besides, Anders Hellman escaped to Arasaka. Betrayed it. Počkej, potkali jsme už toho Hellmana? Nebo ještě ne? Kdo zase tohle? Hanako-sama, I would first like to ask you. What? Fucking Sokka scums everywhere. Hey, I was listening to that. Shut up. Nobody except you wants to watch that shit about that corpo cunt. What did you say? You heard me. Let it go, Takamura. Gee, at least one of you's got some fucking sense.
je vtipně, jak to bistro vypadá stejně jak já nevím, v 50. letech. I v roce 2077 se furt udrželi ty americký bistra v tomhle stylu. To mi je dobrý chlap. Třeba čas, abych si to promyslel, neměli bychom na sebe přivolávat pozornost. Má nějakou výhodu? Co mi to přidá? Jako reputaci nebo něco? He reminds me of my father. He also worked in a kitchen all his life. Thanks for the offer. Need to think about it. I'll get back to you. I need time to plan, organize. You stand to gain much if you help me. All I ask is that you do not leave the city. Leave? Why would I leave? Need help. Best chance I'll find the right person here. Someone other than Arasaka specialist? There's no one. No alternative. Actually, we just talked about some. Zkusím štěstí se Valen Parker, výrobce relikvie víc než kdokoliv jiný. There's no time to waste, B. Cheat. Anders Hellman. He invented the relic. If I want to get rid of it, he's my man. Dává smysl. If that means picking another fight with Arasaka, so be it. Hellman defected from the company. I myself spent many days looking for him. He... what's the expression? Dropped off the face of the earth. Si Hellmana hledal? Why are you looking for Hellman? He was the one to alert Saburo-san to Yorinobu's schemes. He knew both of them well and could be an important witness. Corporal rats will squeal when hanging by their tails. For several days, I collected the information. All leads point to one place. The club called The Afterlife. I was quickly dismissed by the queen of fixers there, Rogue. Who's that, man? Viděla v tobě korporáta? She take you for a suit? No, she saw me as Saburo-sama's killer. Rogue's well informed. Gets wind of most things that happen in the city. Might be worth asking her about Hellman. I wish you luck. The woman is choosy, expensive and rude. A ne, počkej, Rogue známe. Rogue známe. To je od Johnnyho ta co tam s ním byla. With a bit of luck, I'll track down Evelyn. If she could not help you before, to vypadalo jako, že si můžu vybrat buď to nebo to, ale stejně mi to zavedlo zpátky v konverzaci té první možnosti a... Yes, I felt it ironic. Okay, zvláštní. Chvilku vám ta hra jako mi přijde, že vám dává možnost si vybrat A nebo B, tak si vyberete jednu možnost a stejně vám to donutí vzít i tu další možnost. K čemu to? Tak co? I cannot stay here any longer. Do what you want. Look for Parker, Hellman, whoever. I must see some friends. Call in some friends. A nebo teďka si můžu vybrat, koho budu hledat asi. When my people in Arasaka are ready to listen, I will call you. Pardon. Till then, I guess. If by some miracle you find Hellman, please notify me. He and I have unfinished business. Ale jako najít... Oh, shit. Zapper dumples and filth. To výkynedla se jde. Always Night City never changes. Arasaka's still a despotic machine and the world's on a collision course with chaos. But hey, at least Rogue's still alive. Už jsme kámoši? You know, you got some nerve. First you had to kill me, now you want to be my pal. Make like nothing happened. You know you don't gotta speak out loud to talk to me. What do you want? And I've processed some shit, changed my mind. Don't want you dead anymore. Go fuck yourself, dickwipe. Dickwipe. Hey, wasn't easy for me either. You woke up in a landfill, I woke up in your head. Wrestling with your thoughts, memories. Think we're even. And I've taken a step back, looked at things.
think we might be able to help each other. We could start with Rogue. Her and I go back to the Stone Age. Že mi můžeš pomoct, sim tě. It goes to Chris's past, asshole. Any friends you had are either dead. Byl taky to typický, jak v duchovi, ne, se Swayzim. A Whoopi Goldberg, kdy ona říkala té Demi Moore nějaký tajný věci, co mohla, který by mohla vidět jenom, že by ho znala, nebo že by ho skutečně viděla jako ducha, jo, tak. Takže my Rogue budeme něco říkat, co on nám řekne. Nějaký tajný. Soukromý věci. Okay. Wow. Slečna vypadá velmi. Zavolej Judy nepovinné. Najdi Evelyn v baru u Lizy. Je zamčeno. Proč je to zamknutý? Přemůžu to... Aha, tady jsou dveře. Jsem chtěl jít do kumbálu. Fuj, těch švábů. Sledovat úkol automatická láska. What the fuck? Judy. Zavoláme Judy. Vy? That you? Listen, need to find Evelyn. I really don't want to talk about her. You know where she is? What I just say? Drop it. I won't tell you again. Počkej. We meet. Let's meet, please. You at Lizzie's? What the fuck? Okay, jak je to daleko? Daleko. Zavoláme si auto? Můžu si zavolat auto? Nemůžu si zavolat auto, jak to, že jsem... What? Okay. Metrů. Počkej, proč je natočený? Proč ten stánek s jídlem je natočený tímhle směrem? Proč není naopak? Tady ten, to není zákazník, to je ten prodavač. Tady za, by dávalo větší smysl, kdyby byl prodavač ke zdi, ne? Tak se tam moc velká fronta ne, jako nevytvoří. Hezké. Přijde už zavolat auto. Jsem se možná měl někde vyzvednout asi, co? Shit. Já můžu ukrást auto taky, to jako to taky jde, ale... Pak po mně půjdou chlupatý. Nedrží odstupy, no právě, ještě chytnu nějaký virus počítačovej. Jsou nějaký gangy tady. Není tady nějaký zaparkovaný auto, který bych mohl štípnout? To vypadá velmi... šajze, ale... nevadí. Ty solární panely na střeše. Počkej, a jako má to být teda jakože, oh shit, blbá odbočka. To má být jakože elektrický to auto, nebo? Nezní moc. Nevím, to řízení mě tady fakt nepřesvědčilo o tom, jakože, že by mě tady bavilo řídit auto nějak. Jako třeba v GTAčku. Hey, haven't I seen you here before? Yep, už jsem to byl. Jo, to je plexi, plast, já myslím, že to je, ne, není, aha. On má jenom takový lesklý. Je tu Judy? Need to talk to Punch and Judy. She in her den? Yep. Take the stairs down. Mm-hmm. I'll let Judy know you're coming. Děkuji.
Start again. What is it you want us to do now? Beat some sense into him. That don't work. I don't know. Use lead. I don't care. I just want my room back. Your pimp threw you out, that it? Do toho se nepletu. Věřím, že tady je spousta zajímavých misí a úkolů, který se člověk... Jude is embarrassing herself again. Hey, where are you going? Nothing to see back here. Let it lie. Judy's friend. Jo. Menší kalhotky už tam nebyly? Joy toy you meet to come here. The hell I'm supposed to do with them all? You so concerned about strays? Go take care of your guest. Suze, we're not done here. Oh yeah, we fucking are. Okay. Nazdar. You just don't give up, do you? Nope. Got nothing more to say to each other. Listen, když umírám, tak se nevzdávám. Need to talk to her. It's important. Why? So you can make her your scapegoat for your train wreck of a heist. It's very denial. We need to find out who she was working for. That's it? Mm-hmm. That's it. Judy, you don't need to worry. I won't lay a hand on it. It wouldn't make sense. Fine. All right. Evelyn's a doll. Used to work at Clouds. Sig case on my table's got the address. Take it, and once you find Evelyn, give it to her. Mega tower. Ooh. Luxurious. Okay, odejdi z baru u Lizzy. Do prčic, co jsme tam mohli probrat po telefonu, to tam musím... Wait. To zase musím mít... No, co? Just let me know how she's doing. Okay? Promiň, to ti nemůžu slíbit. Radši bych to nedělal. Jasně, zavolám. Okay. Thanks. Okay. Thank you, v. Já, ještě něco? Můžu žít? Dobře.